Ahoj děti, podíváme se na stranu 15, na úvodní žlutý rámeček jednotky délky. Tak, co tady máme za jednotky délky? Milimetry, centimetry, decimetry, metry a tady 1 cm rovná se 10 mm. 1 cm rovná se, aha, tady ta desítka znamená, že to je 10 mm, ale obráceně to funguje takhle. 10 mm rovná se 1 cm. 1 decimetr rovná se 10 cm. 1 decimetr rovná se 10 cm a obráceně 10 cm rovná se 1 decimetr. 1 metr rovná se 10 decimetrů. 1 metr rovná se 10 decimetrů a obráceně 10 decimetrů rovná se 1 metr. Takže já už začínám chápat, jak funguje tato tabulka. Když jdu Zleva doprava od těch menších jednotek k těm větším, tak když převádím, tak jako jejich množství ubývá. Takže dělím deseti, čili když dělím deseti, tak 0 se škrtá. No a když jdu obráceně od větších jednotek převádím na menší, tak to množství těch jednotek přibývá, násobím deseti, no a já tam, když násobím deseti, tak ta nula se připisuje. Tak, pojďme se to vyzkoušet na cvičení jedna. A já si tu tabulku ještě tady otevřu. Tak, jak to tady máme? 26 cm se rovná převést na milimetry centimetry, převést na milimetry. Toto je větší jednotka, toto je menší, jdeme od větších k menším, násobíme deseti, připisujeme nulu, rovná se 260. 130 mm rovná se centimetry. Takže milimetry převádíme na centimetry, dělíme 10, nula se škrtá, rovná se 13 cm. Tak, teďka si chvíli přerušte video a zkuste tady ty centimetry z decimetry na sebe převést. Tak, chvíli přerušte a zkuste to. Tak máte? Dobře. Tak. Já zkontroluji to naše, co jsme vypočítali a teďka se jdeme podívat, jak jste uvažovali tady. 460 cm převádíme na decimetry, jdeme z menších jednotek na větších, dělíme 10 nula, tam je škrtnutá. 27 decimetrů převedeno na centimetry, jdeme z větších na menší, násobíme 10, přidáváme nulu, připisujeme nulu. Tak. Skryjeme. No a teďka tu druhou část cvičení už zkusíte více sami. Takže prosím vás, přerušte video, tohle to vypočítejte a za, za chvíli zase ukážu výsledky. Tak kdo chtěl, tak si pomohl tady tou tabulkou a my se podíváme na řešení. Takže 480 decimetrů rovná se 48. Metru. Jdeme doleva, dělíme 10 škrtáme nulu. 40, 86 metrů rovná se 860 decimetrů. Jdeme od větší k menším, násobíme 10, nulu připisujeme. 30 decimetrů rovná se 300 centimetrů. Takže to jsme tady. Decimetry na centimetry násobíme 10, připisujeme nulu. 30 decimetrů rovná se decimetry na metry. Takže jdeme. K větším dělíme 10, nula se škrtá. Tak rozumíte tomu? Já si myslím, že tyto převody, kde násobíme nebo dělíme 10, byste mohli chápat.